podcast Lídři a kmeny, podcast o leadershipu, firmní kultuře a týmové spolupráci. Od mikrofonu vás zdraví Simona Bodláková. Dobrý den, milí posluchači. Vítám vás u sledování dalšího dílu podcastu Lídři a kmeny. Dnes mám u mikrofonu svoji kolegyni Jitku Tůmovou. Ahoj, Jitko. Ahoj, Simi. Krásný den posluchačům. Jitka je koučka, mentorka, facilitátorka, prostě moje kolegyně, takže dneska to bude spíš povídání, povídání dvou kouček o koučování, protože uh, jsem se říkala, že vlastně tomuhle tématu jsme se ještě v, v, v podcastu Lídře a kmeny nevěnovali. A než začneme, Jitě, mě by zajímalo, jak se vůbec ty dostala ke koučování. Tak to je krásná otázka, děkuji za ní. Já dlouhodobě působím ve firmním prostředí, kde jsem vedla tým komunikace a marketingu a byla jsem taky tiskovou mluvčí a postupně jsem, jak jsem komunikovala s lidmi, tak jsem vypozorovala, že když se takhle bavíme, třeba i takovou tu small talk v kuchyňce, takže lidi chodí z našeho rozhovoru jako namotivovaný, vědí, co mají dělat a prostě si stoupli víc do sebe a věděli, hmm. že jsou jako na svém místě. A já jsem přemýšlela o tom, jak vlastně tento svůj dár, který, jak jsem zjistila, není úplně pro každého, tak jak ho vlastně zúročit a jak ho i třeba v tom svém zaměstnání, jak ho jako využívat jak pro sebe, tak třeba i pro svůj tým. A jako vhodná volba mi právě připadala jako připadal ten coaching, protože na terapii nebo na uh, psychologii jsem se úplně necítila. Tak se mi líbil právě ten coaching. A absolvovala jsem teda výcvik gestalt coachingu. A potom jsem zakomponovala jako v rámci takového toho job craftingu hmm. právě do své profese i interní coaching, což bylo vlastně benefitem v naší firmě. Hmm. Takže ty se začínala vlastně jako interní koučka. Možná to by mohlo být zajímavé pro spoustu našich posluchačů, jak vlastně funguje interní coaching a jaký je rozdíl mezi interním koučem a externím. Coachem. Jestli tam cítíš, že i pro koučího, to, což je teda ten koučovaný nebo potenciálně ten klient, tak jestli to pro něj je rozdíl, jestli jeho kouče je interní kouče nebo externí kouče? Uh -huh. Vnímám tam rozdíl v tom, uh -huh. že vlastně může být jiný zadavatel, to znamená, zaměstnavatel si jako objedná kouče uh -huh. a pracuju s klientem, hmm. který si to neplatí. Hmm. Jo, protože to třeba máme v rámci benefitu. Hmm. A tady je extrémně důležitá motivace toho koučovaného, hmm. hmm. uh, aby se chtěl změnit, aby do toho šel opravdu aktivně a dělal ty akční kroky. Hmm. Takže tady uh, já vlastně ze své zkušenosti doporučuji, aby ten kouč měl opravdu volnou ruku hmm. a aby to nedělal na zakázku toho zadavatele, ale aby to to opravdu bylo jako co nejvíc užitečný pro toho koučovaného, protože hmm. v tom pak to jeho zapojení, ta jeho angažovanost bude největší. Hmm. Oproti tomu, když třeba já už jsem teď rok na volné noze, jako nezávislá koučka, tak tady si samozřejmě dělám i marketing, jsem sama sobě manažerkou, což ten interní kouč tak úplně nemusí, protože tam má vlastně ty klienty v rámci té své firmy. Mm -hmm. Takže v něčem to má své výhody a v mm -hmm. něčem to má samozřejmě mm -hmm. i svoje nevýhody. Jo, teď to jsi si už popsala z pohledu toho kouče, to znamená, mm -hmm. že jsem interní kouč, nemusím se starat o to, jestli mi přijdou kouč, koučovaní nebo klienti nebo ne, to je jasný. A myslím si, že tam rozdíl i z pohledu toho, toho zákazníka, teda toho klienta, toho koučovaného, jestli mě koučuje někdo, kdo je interním koučem, anebo jestli mě koučuje někdo, kdo je externí, prostě úplně mimo firmu, tady ho se najdu někde, nebo mm -hmm. je mi doporučený někde zvenku. Tak já jsem se vlastně setkala asi s dvěma hlavními uh, pohledy na to. Mm -hmm. uh, u někoho byla výhoda to, že mě znají mm -hmm. a že ke mně mají důvěru. Mm -hmm. uh, je to hodně o tom vztahu a o tom působení toho člověka uh, v té firmě, jestli právě má důvěru uh, těch uh, kolegů mm -hmm. a oni k němu rádi půjdou. Mm -hmm. A pro někoho je naopak zase výhodou právě ten externí kouč, kde vlastně úplně oddělí mm -hmm. to prostředí, uh, s tím, s tím externím. Hmm. Ten externí kouč vlastně nezná ty vztahy, ty vazby, je tam opravdu jako nezávislý ten člověk. Ne, jako, samozřejmě nehrozí každý kouč, který z, z, je profíkem, tak by měl dodržovat samozřejmě, samozřejmě důvěryhodnost ale a důvěru vlastně toho, co je řečeno v, v rámci koučování, ale, ale věřím tomu, že pro spoustu lidí to může být ještě o to větší jako záruka toho, že, že se nic třeba do té firmy zpátky nedostane, když má toho externího kouče. Hmm. Um, když koučuješ, uh, protože se bavíme dneska o, lídre, o, o lídrech, o kmenech, o, o firmách, o týmové spolupráci, um, nebo začnu znovu ještě otázku. Pojďme nejdřív se zastavit na tím, co vlastně vůbec coaching je. Já jsem tě představila jako koučku, jako mentorku a facilitátorku, uh, což jsou teda tři různé profese, řekněme, nebo tři tři různé uh, jo, jako směry povolání. Tak jak je v čem je vlastně podstata coachingu? Tak já vidím podstatu coachingu v tom, že koučovaný si k té změně hmm. dojde vlastně svým vlastním uvědoměním a svými prožitky, ať už třeba nějakou technikou nebo nějakým experimentem kouč má že zásobu celou škálu hmm. různých jako technik a efektivně volí tu, která bude užitečná v té dané chvíli, ale to rozhodnutí je vlastně toho koučovaného. A ta následná akce taky a má podporu toho kouče. Mm. Není to o tom, že udělá kroky na základě nějaké rady mm. uh, nebo prožitku někoho jiného. Mm. To mi na tom přijde úplně nejdůležitější. Mm. A pak i ta motivace je vlastně opravdu vychází uh, zevnitř mm. a uh, ten člověk ví, proč jako do toho jde. Mm. A toho vlastně i motivuje víc ty věci, jako udělat, dotáhnout a být i v tom samostatný. Kouč vlastně není někdo, kdo vás vede za ruku, mm. ale kdo vás prostě v tom podporuje. Hmm. Tady si budeme představit, že spousta lidí by, by řekla, dobře, tak jako když se na to přijdu sám, tak proč bych jako potřeboval toho kouče? Jako, k, čemu on mě tam jako dovede? Teda, jo? Nebo proč, proč prostě mám platit ještě na to, že, co si budeme povídat? Ono to není jenom za pár stovek. Platit kouče. Tak, tak jak to vnímáš ty? Jako, kde, je ta, kde je ta přidaná hodnota toho kouče? A... Já to přirovnám, já miluju metafory a ráda je používám i při coachingu. Když potřebujete se dostat z bodu A do bodu B, můžete jít klidně pěšky, ale můžete si třeba taky vzít kolo. A neznamená to, že pěšky tam nedojdete, neumíte, že vám to dělá problémy. Ale s tím kolem je to prostě rychlejší. Máte nástroj. Coaching a coach je vlastně takový nástroj, který vám pomůže třeba urychlit to uvědomění a ještě vám rozšíří vlastně to pole možností, protože on jako umí, znát ty různé techniky, aby vám umožnil podívat se z různých úhlů pohledu, úplně jako odinut, co vás by třeba nenapadlo a jste jako v tom tunelu a vidíte třeba jenom, máte dilema a vidíte jenom jednu možnost, dvě možnosti jo, a ten kouč v tomhle právě jako pomáhá. Se zázrakem koučování jsou koučovací otázky, že jo? <laughs> on, se, on se umí, koučovat, dobrý kouč se umí dobře ptát. A v tom, to je, v tom je to jeho kouzlo. Myslím si, že ještě kouzlo kouče je v tom, že mu je tak trošku jedno, na co ty si přijdeš nebo nepřijdeš, že, že koušť vlastně je, je, vlastně jenom takový, jak se říkám, možná dobře, ten takový katalyzátor toho, jo, těch myšlenek. Ale to, jestli ty se tam brouzdáš někde a jestli si přijdeš na to rychle nebo pomalu, tak to je vlastně tvoje práce. Takže Přesně to. mi přijde taky strašně sympatický. Hmm. A mluvila jsi i o mentoringu, pojďme si ještě říct vlastně, jaký je rozdíl mezi coachingem a mentoringem, protože já obě ty techniky, po, nebo techniky, přístupy, řekněme, používám taky a, a myslím si, že v tom je trošku uh, někdy, uh, někdy jako nejasno, tak, mm -hmm. tak uh, v čem je rozdíl? Jo, tak s tím se setkávám taky. Hmm. Uh, jako koučka v podstatě nepotřebuju uh, být expertem v tom tématu, hmm. který klient řeší, protože já se vlastně umím ptát a on je expertem uh, v tom tématu. Ale u mentoringu už uh, bych měla uh, být napřed uh, před tím. Uh, před tím klientem hmm. abych ho mohla jako vést abych mu mohla dávat třeba i nějaká doporučení hmm. uh, takže asi v tom vidím hmm. uh, v té expertíze ním mám největší rozdíl možná mě můžeš doplnit. jasně od mentora se čeká zkušenost vlastně že jo? Ně, Přesně v tom, v tom tak. tématu takže, takže tam to určitě uh, tak je uh, nicméně mám zkušenost že že klienti si rádi vybírají uh, kouče podle toho jestli má zkušenost s tím, s tím co on vlastně uh, uh, sám řeší takže tam, tak se, se takže tam někdy očekává i nějaký mentorský uh, zásah Uh, nicméně nás ve škole učili to nedělat, že nedávat rady a neradit. Jak k tomu přistupuješ ty, když máš zadání vlastně, nebo zadání, přání třeba od klienta? A říká, jak byste to dělal vy, nebo vy máte máte zkušenosti jo, s tou komunikací, třeba tak, tak, jak se k tomu stavíš? Uh, pro mě je nejdůležitější asi taková ta transparentnost, hmm. abych oddělila to, co je klientovo a co je moje. Hmm. To znamená, že když já s tím opravdu mám zkušenost a klient si to přeje, ptá se mě třeba na nějaké moje zkušenosti, hmm. tak se domluvíme na tom, že, že mu teď budu sdílet zkušenosti, ale jako v coachingu s tím nepracuju. Hmm, hmm. Uh, jo, my se na tom taky o čem domluvíme a domluváme dopředu, protože moje klienty většinou zajímá leadership a, a, no, vlastně asi nejvíc, nejvíc vůbec vedení lidí, týmová spolupráce, vůbec jak pracovat sám se sebou a, a chtějí nikdy vlastně. Jo. Uh, tak jak k tomu zase přistupuju, takže vysvětlím, že po dohodě samozřejmě vysvětlím, jak se ty věci jako mají z hlediska, jako řekněme, teorie třeba leadershipu a tak. Ale pak to je většinou o tom, no a když, teď, když to víte vlastně, jak, jak třeba funguje delegování, tak jak, jak to budete dělat vy, nebo co tam pro vás tady v těch informacích, které já jsem vám teď řekla, bylo to podstatné a pak už zase jdeme v tom tématu toho klienta. Takže to je to je, to je strašně hezký, jako, hezká možnost, vlastně, jak se dají tyhle ty dvě věci propojovat, ale je potřeba na tom se s klientem dohodnout vlastně nějakým způsobem s ním pracovat. Jaký jsou teď nejčastější témata podle tebe nebo podle tvých zkušeností vlastně, které řeší teď manažeři, lídři, lidé, kteří vedou lidi? Jo, jo. Tak samozřejmě já mám zkušenost s určitým typem mm -hmm. lidí nebo lídrů, kteří vyhledávají mě, takže mm -hmm. každý kouč by vám možná řekl trošku něco jiného. Uh, možná pak můžeš nás dílet i ty, to mm. budu moc ráda. Uh, takže já často řeším právě třeba to, jak jsi zmiňovala, delegování, mm. vůbec téma hranic, mm. vůbec, jako když se stanu lídrem, tak. Uh, kde uh, začíná a končí uh, to delegování, v čem hmm. se cítím dobře a kde mám podpořit naopak toho druhého, aby si on stoupnul už do té třeba svojí uh, nové role. Hmm. Uh, je tam hodně práce s energií, hmm. protože u lídrů vnímám uh, extrémně důležitou vlastně tu jejich zodpovědnost, nejenom jako za svoji energii a sám za sebe, ale oni vlastně jsou mnohem víc vidět. Hmm. A uh, je potřeba, aby dbali na vlastně energii jako celého týmu, podporovali hmm. je a aby tam byl celkový takový ten nadhled. Hmm. A uh, mně se často stává to, že mě oslovují lidi kvůli, uh, protože já jsem i profesní, i životní koučka, věnou se i Ikigai, což je smysl hmm. a radost v životě a práci. A často se mi stává to, že začneme vlastně nějakým uh, profesním tématem. Uh, time management, focus management, prioritizace, jo. A uh, skončíme ale u celkového toho work-life balance hmm. o životních tématech, protože samozřejmě a o smyslu. Samozřejmě, hmm. a o smyslu hmm. Protože samozřejmě, když dlouhodobě uh, pracuju na tom, že se mi sice dobře daří, dělám to, co, co mi jde dobře, dostávám za to i jako perfektně zaplaceno. Ale vlastně mě to už moc nebaví. Hmm. jo, a ani v tom nevidím nějaký smysl nebo hodnotu, tak dlouhodobě vlastně strádám. Nevrací hmm. se mi to naspět, hmm. jo. Hmm. Takže tohle jsou třeba moje témata. A mě by zajímalo, teď trošku převezmu tu roli, uh, s jakými tématy se setkáváš ty? Hmm. Na mě se paradoxně, nebo nevím, jestli to je paradoxně, ale na mě se obrací většinou muži anebo techni, jako, nebo lidi, kteří mají technický, technický myšlení, jo, takový jako racionálnější technický myšlení. A a jim právě třeba ta kompetence, jakoby navázat na ty vztahy s lidmi dobře nebo umět číst ty lidi, říkají, většinou přijdu nemám žádnou empatii. A, a, a ty lidi mi nestačí, prostě utíkám jim jako lídr třeba. A potřebuji tohle zlepšit, takže já většinou uh, koučůnou provázím lidi, kteří uh, se potřebují chvilku zastavit a vlastně zaměřit se na vztahy. A na to, jak vlastně fungují, fungují lidi, jak, jak fungují jejich kolegové, jak fungují týmy. Takže to dělám, to mě hrozně baví, to dělám ráda, takže my spolu, my spolu potom vlastně pozorujeme ty lidi a pozorujeme ty týmy, nebo já je vedu v koučování, aby ten člověk si uvědomil vlastně, jak ty věci fungujou. Jdeme na to hodně přes jako porozumění, protože pokud pracuji s racionálními lidmi, tak oni potřebují věcem rozumět, takže tam jdeme hodně po porozumění, takže tam právě i používám to, že třeba vysvětlím něco, jak to, jak to jako je, nebo jak to jako funguje a pak si v tom ten, ten dotyčný nebo dotyčná hledají ty svoje cesty, což je strašně, jako, strašně, strašně hezký. To, co uh, řešíme hodně poslední dobou, mi přijde, jak říct, když se to slovo energie, tak já to tam mám taky, je to, je to únava třeba, je to taková jako přehlcenost, mm -hmm. možná i únava z těch změn, které teď máme za sebou nebo prožíváme takže i, i, i trošku nějaký ten balans, o kterým si mluvila, někdy je to i ten smysl, jo? že vlastně my jak se začneme být hrozně unavený nebo jako přehlcený, tak nám to přestane dávat smysl. Uh -huh. Takže vlastně postavit se zpátky do toho, do toho možná to, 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 to ikigai, o kterém si mluvila, tak, tak já jsem to s klienty některými nakousla, ale možná vůbec toho smyslu vlastně, co mě na té práci baví, jako zpátky se podívat, co je, kde mám já tu svoji hodnotu, jo? Kde, uh -huh. uh, kde, kde je mě dobře, a, a, a co teď vlastně co z toho, co prožívám, tak vlastně mi dělá zle. Jo, proč jsem najednou tak přehlcený a tak? A nevím, jestli to máš ty, já, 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 to mám velmi často, že klienti mi nosí témata, která já sama řeším. Jo, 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 to, to je, celkem častý a já vždycky úplně jako s nadšením očekávám, k čemu si ten klient přijde. Dojde, protože a je to velmi, pro mě cený. Přesně tak a velmi mě to jako inspiruje. Jo, jo on nás to zkouší jako koučo, že my se do toho nesmíme pokládat a nesmíme se do toho promítat, že? takže to tady, já tam vždycky sedím a říkám si, že Marek, jenom aby, jak, to mám udělat, aby mě to vlastně, abych zůstala v té pod, jak se tomu se říká, pozici kouče pro posluchače, jo, kdy je vlastně my se jenom ptáme a opravdu nesmíme do toho dávat sebe. A, a někdy je to velmi těžký. A někdy už vidím, když přijde ten klient a sedne se a začne vlastně povídat. A říkám, to se na může nic. mi zase ten <laughs> vesmír to <tady poslal> nějaký <laughs> nějakou další zkoušku. Ale to je to nesmírně zajímavé a moc mě to baví. Mm -hmm. Co tě vlastně baví na koučování? Já si připadám jako takovej avatar. Mě někdy až hoří uši. Já se úplně napojím jako na toho klienta v tu mm. chvíli mm. a mm, Věnuju mu veškerou svoji hmm. pozornost a mě na tom koučování právě baví to, že já k tomu přistupuji úplně jako takový ten čistý list papíru, kde já nevím... Jako jaký dobrodružství prožijeme. Vůbec mm. nevím, kam mm. nás to jako mm. dovede. A uh, tuhle pestrost, takovou tu mnohomožnost, mm. já milu tohle slovo, mm. tak uh, my můžeme vlastně zažívat úplně všechno. Mm. jo. A samozřejmě to pak postavíme zase do nějaký třeba struktury, uh, klient si z toho udělá nějaký akční jako krok pro mm. příště jo? a tak dále. Takže uh, je, to takový, je, je to takový hezky vybalancovaný. Mm -hmm. yeah. uh... Ode mě odchází klienti, kteří často říkají, že vždycky odejdu, že vždycky přijdou a teď mají jako, jako, jako blbou náladu nebo něco, no přemýšlí na co, se mu chtějí, chtějí to řešit a teď mají třeba seznam nějakých věcí nebo situací, které teď se jim dějou v té práci s kolegy a odchází jako odlehčení. A přitom já se říkám tak jako... já jsem se jenom ptala, že jo. Takže i to vlastně někdy to je o tom, že ten člověk se zase najde ten čas a jako zastavit se, sednout si chvíli, se jako zreflektovat, podívat se na tu situaci z různých pohledů, z pohledu. A to je pro ně nesmírně cený. A pro mě je to vlastně odměnou potom, když vidím, že, to pomáhá, že to, že, to, někomu může být užitečné. Tak je to, hrozně, hrozně pěkná věc. To můžu jenom potvrdit. Uh, my jsme se, uh, ty jsi říkala, že kromě koučování a mentorování děláš taky facilitaci, to je taky jedna věc, kterou máme, máme společnou. Uh, jak vlastně facilitaci workshopů, většinou, že to je teda ta jako týmová, uh, týmová věc, nebo práce s týmem, uh, jak, jak, jak takovou práci vnímáš, jak je, jaký je rozdíl vlastně, vlastně mezi tím, když koučuješ jednotlivce a pak stojíš před uh, lidmi a vlastně jich tam nevím, deset třeba, mm -hmm. tak vlastně my je musíme vést k nějakému cíli, většinou v rámci toho té facilitace. Jo, mm. tam největší rozdíl vnímám, že je potřeba vnímat jednotlivce, mm. což samozřejmě jde u skupiny do určitého počtu, proto, proto taky většinou se říká tak ta skupina, že jo, do 12, mm. úplně mm. maximálně 16 lidí, kdy vlastně i ten facilitátor je ještě jako schopen mm. vnímat Trošku ty proudy mm. uh, od těch jednotlivců, ale zároveň je tam ta skupina. A už ta skupina je vlastně jako takový tvar, takový nějaký celek. Jo, mm. tam takhle působí. A uh, jako facilitátor se vnímám tak, že opravdu jsem takový průvodce a držím ten prostor. Mm. Jo, proto, aby se tam udělo to, co má a aby tam třeba spravedlivě dostali prostor i ti lidé, kteří jsou třeba více introvertní, ale jejich názor je pro nás taky velice důležitý, protože. Hmm. Mají kreativní myšlenky nebo různé nápady. Jo, takže tam asi, asi takhle to držení prostoru a uh, i toho času, hmm. uh, vnímání i té energie, kde je potřeba třeba pauza a tak. Takže hmm. já to vnímám i že re reagují hodně na ty impulzy, takže i vnímavost k impulzům, hmm. jako co se tam děje a udělat přestávku klidně o půl hodiny dřív, že? Hmm. když to pomůže hmm. celkově tomu prostoru. Hmm. A jak to vnímáš ty? <laughs> jo, jo, děkuju pěkně. No, já zrovna, <laughs> jak jsi mluvila právě o tom, přemýšlím, jak vlastně jako tu facilitaci mě je podle mě to je, to je, teď já nevím, jak to mám nazvat, obor nebo, nebo, prostě směr, který mě strašně baví, protože je, je, straš, je tam velká, jako je, to, je, to, obrovská výzva vždycky před každou tou skupinou. Mm -hmm. A já když často se vracím třeba do těch týmů, které už jako znám, protože už tam třeba jezdím každýho čtvrt roku, půl roku jim třeba facilitovat ten strategický um, meeting, tak i přesto nikdy nevím vlastně jako na, na, co narazím nebo co tam, co tam bude. Takže ta obrovská dávka, dávka improvizace. Vždycky vím, co potřebujeme z toho jako workshopu dostat. Mm -hmm. To znamená, že třeba jako, jo, se díváme na tu strategii nebo chceme revidovat strategii nebo podívat se na vizi nebo Teď jsme dělali třeba rozvojový plány v, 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 v jedné skupině. Takže vím, co má být výsledkem. Ale jak se tam dobereme, mám nějaký scénář, ale jak se tam dobereme, a co mě tam čeká vlastně a jak ty lidi budou reagovat a jakým způsobem se zapojí nebo nezapojí, a jestli budou kreativní nebo nebudou kreativní, to vlastně většinou jako se tvoří, nebo to jako vzniká až v tom, v tom místě. A pro mě to je vždycky obrovský. Um, jako, no, tak já nevím, jak to řekla. No, je to výzva obrovská, jako bejt tam, jak říkáš, to, držet ten prostor, to znamená dávat, jo, sledovat ty jednotlivce, zároveň sledovat, co se tam děje, děje v té dynamice toho týmu, jestli už je unavený, není, jestli prostě potřebují něco, te, jo, jak jsi říkala, tu přestávku, ale i, i jako jestli ta kreativita třeba najednou, najednou, to tam stuhlo a teď ty, ty, ty mm -hmm. nápady se nerodí. Jako, a, a, to nemusí jít jenom o tom, že jsou unavení, ale třeba tam se zasekli na nějakém bodě a teď z toho nevědí, jak dál nebo nepochopili zadání, což se může stát, nebo já nevím, nebo jsem přijela jednou na workshop a tam prostě byly fakt jako interní konflikty mezi několika kolegy tam uh -huh. a já tam měla připravený prostě nějaký rozvojový věci jako sluníčkový a tak a teď tam byla teda atmosféra, to nešlo nic, jo, takže uh -huh, tam jsme uh -huh. vlastně museli nejdřív vyřešit, vyprat to prádlo, uh -huh. <laughs> vyřešit, co tam... Bylo mezi nimi, abychom vůbec potom mohli nějakým způsobem navázat dál, a na to se nepřipravíte. Takže, takže ta velká dávka improvizace je jako něco, co mě tam obrovsky baví. To, to samozřejmě se děje i u, u individuálního coachingu, ale v té skupině je to teda jako mnohem větší fečák. A pak vlastně, um, no ale je to tím pádem i mnohem jako energeticky náročnější, jo? že já musím říct, že po, někdy po těch workshopech teda jedu jako vyždímana, aha, aha. protože ono vlastně člověk, jo, ty workshopy trvají tři hodiny, některé šest hodin, jo, mám i dvoudenní třeba, jo, když strategický tým vyjede za Prahu a dva dny tam spolu něco tvoříme. Tak, tak vlastně ta, ta pozornost, kterou musíš věnovat detailu i tomu celku, i vlastně tomu cíli, jo? takže to člověk jako přepíná z těch různých uh, z, jako způsobů vnímání, nebo já nevím, poloh vnímání, tak, um, tak jsem potom teda urvaná, jak je cel. <laughs> Asimčo, a co tě na tom nejvíc baví? co ti vlastně právě na tom naopak hmm. zase dává tu energii. Hmm. Ta energie jde z těch lidí. Jo. A já vlastně, když vidím, že ten kreativní proces funguje, tak, tak je to obrovské. Jako já mám hrozně ráda sdílení třeba, hmm. takže hmm. tam sdílej ty, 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 zkušenosti, že ty lidi odchází, že na konci vždycky padne ta otázka, co si odnášíte. Že jo. Tak oni tu říkají, jo. <laughs> říkají ty chlebičky, že? co tam zbyly. Uh, ne, tak co si odnášíte, tak, tak oni říkají, většinou tam padá to, jako by, by já mám najednou jako pejnou náladu, nebo, mám, jo, nebo to, to, to já jsem si uvědomil, že jsme vlastně všichni na jedné lodi, nebo že to vnímá máme stejně, nebo že máme konečně ten směr, protože když ta, tam je tvoří ta vize, takže vlastně jak tam stoupne ta nálada mm -hmm. nebo stoupne ta energie. A já si tak jako představu, že tak jako vyroste i to vědomí těch lidí, jo, mm -hmm. že jako pracujeme i s tím, že ty lidi se vlastně stávají lepšími lídry, což je taková ta mm -hmm. moje, moje mantra zase. Mm -hmm. Že pomáhám lídrům vlastně lépe vést ty lidi a díky tom, tomu vlastně Pomáhám těm lidem žít lepší životy. Jo? Vlastně, mm -hmm. že ten vliv těch lídrů na ty, na ty ostatní je obrovský, nebo že si možná ani neuvědomujeme, že ten, jo, když jsme tím šéfem nebo tím lídrem, že vlastně my ovlivňujeme ty své podřízené, ale ale to, jak oni chodí domů z práce radostní nebo unavení nebo naštvaní, tak to ovlivňuje jejich rodiny a oni tím způsobem i vychovávají děti a, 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 a svoje přátele ovlivňují a tak dále. Takže ten, ten náš vliv je, je daleko sáhlej. A mě tak nějak baví běhu toho. Tak, to je krásné. Když jsme u toho rozvoje týmu, tak ty se hodně věnuješ právě i té firmní kultuře. A protože nás obě spojuje vlastně i láska k tomu smyslu v životě a tak dále. Tak mě by jenom zajímalo, co je nejčastějším impulzem, když tě osloví společnost a chce od tebe definovat firmní kulturu. Proč to oni chtějí No, Jaký důvody, jak tomu vedou? A um, teď jako se takhle uh, z hlavy napadají tři. Uh, jeden z těch důvodů uh, je, když uh, se jim nedaří nacházet správní lidi do týmu. Uh -huh. jo, a to je, uh, že se najednou jako zvýší fluktuace, uh, nebo se jim nedaří prostě přitáhnout ty správní lidi. Vědí, že vlastně musí dělat velké kompromisy, protože prostě dneska je samozřejmě lidí na trhu práci, se říká, že je málo, no jich je tam pořád stejně, jo? ale oni se ty lidi už jako vybírají, jako, jako, kam chtějí jít. A, a, jim se třeba nedaří přitáhnout ty správní lidi. Takže se začnou uvědomovat, že musí začít vysílat ven, teda, kdo jsme a jak jsme, ale teď vlastně nevědí, co o sobě mají říkat. Takže to je jedno z těch zadání, je potřeba jako vědět, co máme říkat, jako jaký máme ty firmní hodnoty a tak. My tady něco asi máme, ale nejsme si jistí, že to máme dobře popsaný. Takže to je jeden ten důvod. A druhý, ten důvod druhý z těch důvodů je, že chtějí nějakým způsobem komunikovat externě, ale ne třeba nejenom k těm potenciálním zaměstnancům, ale vůbec o sobě mluvit jako o firmě a často je to, jsou to firmy, kterým dělají nějaký business to business, jo? takže jejich takže zákazník je, je další firma a oni vlastně ten marketing mají teda spíš o tom vlastně, jako, jak my jako firma vystupujeme, jo, je to o produktu, ale zároveň je to i vlastně o nich a taky nevědí úplně, jakým tónem třeba, nebo jakým způsobem vlastně komunikovat to, uh -huh. o čem jsou, takže to bývá takové druhé zadání typické. No a to třetí, to je většinou to, že uh, uh, chtějí vizi, že vlastně, a zvlášť uh -huh. v těchto těch změnách, v změnách jo, tak chtějí nějakou strategii vizi a chtějí vlastně facilitovat ten, ten, ten workshop o vizi No, ale i tam většinou, jako protože já jsem samozřejmě uh, z, uh, to věřím tomu, že prostě se musí začít od začátku, tak se jich zači, začnu ptát, no ale dobře, vize je dobrý, ale na jakých hodnotách to máte postavený, jaký jak je to poslání, co vlastně přinášíte vlastně, jo? Kde, kde to má ten přesah. No a to většinou narážím na to, no tak to my úplně nevíme, nebo to my takhle uh -huh. o tom nepřemýšlíme. Uh -huh. A takže těma, jo, tak většinou začneme tím. Uh -huh. Protože to si myslím, že dává smysl. A ono vlastně díky tomu, že se popíše i to poslání, i ty hodnoty, i ta vize, tak to nějak vznikne vlastně firmní dokument, se, které, kterému říkáme firmní filozofie a ten právě pomáhá potom i nabírat ty správní lidi a dělat ty správná, ta, ta správná rozhodnutí a komunikovat se jako firma uh, externě, takže, takže to pak vlastně odpoví na všechny ty tři otázky, no mm -hmm. ale většinou Většinou tyhle tři, tři uh, ty, no. A, a oni ani nevědí, co je čeká, že jo? Když, <laughs> když tohle chtějí. A většinou se těch slov bojí, jo. Dneska se mluví o poslání, o hodnotách. Je to hodně abstraktní. A takový pro... honosný, možná, honosný. Jako, že to musí mm -hmm. být něco jako velkého, no. jo? A málo jako obyčejí. Dokonce ]ho. jsem slyšela, že to je EZO, jako jo. EZO. <laughs> uh, protože to je neuchopitelné, mm -hmm. jo? Protože to je něco, ale přitom vlastně uh, osobní hodnoty máme každý, jo. Přesně tak. Každý, prostě. Ať je to. Technik, ať je to ajťák, ať je to, nevím, paní uklízečka, prostě mm -hmm. všichni máme nějaké svoje osobní mm -hmm. hodnoty. A hodnoty, to je to, co je pro nás hodnotné, to znamená, co je, co je pro nás důležité, čeho si vážíme. A myslím si, že dobrý lídr pracuje se, i s, tím, s tímhletím, to znamená, on zná, zná, co ho na té práci baví, co mu přináší tu radost, jo, kde jsou ty jeho hodnoty a ty vlastně potom propisuje do té firmy a do, jo, i vlastně do té komunikace, to toho chování těm svým kolegům. Takže si myslím, že je dobrý od toho začít jako od sebe. No, ale i, i to mít vlastně zvědoměný v rámci té firmy. Kdyby jsme se bavili o rodinných firmách, tak to, tam ty hodnoty vlastně přináší ten zakladatel, tak je to hodně propojený. Jo? Tam, tam to, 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 co má ten jo, ten člověk, který zakládal, založil tu firmu v sobě, tak propisuje i do té firmy. Pokud se bavíme o firmách, kde už ten zakladatel třeba není přítomný, nebo už prostě jo, je to korporace, už je to prostě jo, jako úplně jinak řízený, tak tam, tam ty hodnoty tvoří vlastně hodně ty lidi, kteří tam jsou. Mm -hmm. no a nějaká ta myšlenka, která je spojuje vlastně jo, to poslání. to vlastně no, si nocuje, jo, jo, jo. A to je někdy pro ně hrozně těžký popsat, protože to tam jako mezi nimi leží, ono tam jako je, <Surviv tide> ale dát to doslov může být někdy jako hodně těžký, <slína> <sal> takže to, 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 v těch, to na těch workshopech děláme, které se teda věnují ty firmní kultuře, těch workshopů, může být ta, ta facilitace, které jsme začali, tak může být na různá témata, ale tohle je zrovna to a tam já třeba i musím pracovat s tím, že někteří lidi fakt nejsou úplně připravení nebo jako, ne, nechci říct schopní, schopní jsou všichni, ale jako chvilku jim trvá, než vůbec jako Takhle začnou přemýšlet, jo, protože jsou hodně v tom praktickém životě, v takovém tom, jo, v, těch, v tom výkonu a v těch číslech a, a tak. A když se mají chvilku podstoupit a, a přemýšlet o těchto těch abstraktnějších mm -hmm. věcech, tak k tomu je potřeba pár techniky. <laughs> a co teda pomáhá z toho abstraktna, to dát vlastně mm. do nějakého jako konkrétna, nebo do něčeho obyčejnějšího, lidského, mm. co si dokážu představit, uchopit mm. a vlastně promítnout i do té svojí uh, profese. Jo. Uh, no, no, tam. tam, tam tam je vlastně cesta tam a zase zpátky. Jo? Mm. To znamená, my musíme vlastně nejdřív do toho abstraktně dorazit. Jako tam jo, tam se bavíme právě o těchto těch velkých jako v cílech a velkých věcech. A to může být pro určitou část vlastně lidí složitý. A pak, když to popíšeme, když teda víme, že to poslání je, že přinášíme nějakou hodnotu jo, do toho světa, teď nevím, nevím se nechce vymýšlet, že mm. to nějak bude mít. A děláme to tak a tak, a máme prostě takovéhle hodnoty. To znamená, chceme, chceme být třeba čestní nebo chceme být já nevím, jsme zaměření na kvalitu a máme přátelské vztahy a prostě něco pro nás je fakt důležitý v té firmě a to tam jako potřebujeme držet. Tak pak máme tu, tu vizi, to znamená otázku, na otázku, co teda tady budeme dělat, že chceme být, jo, nechceme být číslo jedna, chceme být průkopníky, chceme být první volbou, často firmy říkají a tak a oni vidí, co tě myslejí. No ale ty zaměstnanci nevědí, takže tam je potřeba dát ještě nějaký strategický kroky, jo? nějaký milníky. Mm -hmm. To znamená, dobře, tak když chceme být číslo jinak, jak to uděláme? No potřebujeme a teď já nevím, ty správní lidi na správných místech, potřebujeme mít, potřebujeme se pořád učit, takže potřebujeme třeba, mít potřebujeme třeba mít učící se organizaci, potřebujeme mít třeba dobře zvládnutý procesy, aby jsme byli efektivní, aby jsme se zbytečně nezdržovali věcma, mm -hmm. kterém mm -hmm. Jo, pořád tady řešíme problémy, tak, uhum. abychom je neřešili. Potřebujeme třeba teď a tak dále. Lidi jo. na stejných hodnotách, jo, že aby, jo? když je to ano. kvalita, tak uhum. aby opravdu uh, i ty lidi uh, jako jo. souzněli s tou kvalitou, uhum. bylo to vlastně jiné. Ty strategické cíle jsou většinou o lidech, o marketingu, o obchodu, uhum. o procesech, o organizaci. Jo, jako o lide, třeba organizační struktuře i. Jo, Takže tě, těhle těch témat se to potom ty, ale když to jako popíšete už poměrně konkrétně, tak se toho už ty lidi dokážou chytnout. Uhum. Aha. a už vlastně vědí, jo. Ale teď nejenom rozumí tomu, proč, jako proč to tak vlastně je a, a, jakým způsobem vlastně to chceme dosáhnout. A najednou to celý jako dává smysl, Aha. jo. Ve chvíli, kdy ve firmách přijdou a jenom nastaví ty KPIs a jako obraty Aha. a já nevím, růst o 30% a nebo o 10% a nebo to, tak to těm lidem nemusí dávat smysl. Ono to k těm KPIs pak dovede, Aha. samozřejmě, to, jo, toho strategu, nebo OKR, teda ještě Aha. náš kolega Palo Blaho, my ho zdravíme, tak to mě nastavuje. Ano, zdravíme, Pala. <laughs> ten nastavuje ve firmách, ale Uh, tak to, to, je potom už ten rozpad jako dolů, ale musím to dávat smysl. Musí mm -hmm. to být na, nahoře nějakým způsobem postavený. Jo, jo, jo. No, a to mě taky strašně baví. Protože, jo. a to nás musí bavit obě, že? protože Přesněla. my jsme obě na zaměřený na smysl. Ty používáš, ty jsi to tady už zmínila, Ikigai. Uh, což je koncept takový, jo, nebo jak byste to nazvala? Jo, takový. Uh -huh. já tomu ráda říkám japonská inspirace. Uh -huh. uh, z japonska protože to jsou vlastně japonský uh -huh. slova, který uh, vlastně uh, dávají důvod žít, uh -huh. nebo je to jako život uh -huh. a mít hodnotu, uh -huh. uh, důvod, smysl. Uh -huh. Dotýkají se teda smyslu a radosti v životě uh -huh. i v práci. A je s tím spojen uh, vlastně japonský ostrov Okinawa, kde je uh -huh. nejvíc dlouhověkých stoletých lidí. Stařiči. Přesně tak. A když se uh, i jako vědci uh, pídili potom, proč to tak je, hmm. tak je to, proto, že oni vlastně žijí takový jako naplněný uh, život a třeba i pracují vlastně do, do konce svého života. Oni ani ne, nemají, nemají směr pro důchod přesně tak. <laughs> protože hmm. prostě když můžou, tak jim dává smysl hmm. být něčím užitečný, ale vlastně tak jako v pohodě. Hmm. Jo? Takže zatímco my se tady udřeme a ve 40 pak třeba jako vyhoříme, hmm. tak. Uh, Oni to mají tak jako v klidu, pracují si třeba na zahrádce, mají tam tu zeleninu, mm. jo, jsou na čerstvém vzduchu, pak jdou třeba do obchodů, prodávají, jo, a je to vlastně tímhle s tím daný. Mm. No a já třeba pracuji s Ikigai Coachingem, je to takový tříměsíční program, kdy mně se na tom líbí to, že je hrozně praktický. Ono hmm. to může znít jako EZO, hmm. ale uh, posujte sami, kdy se vlastně na chvilku zastavíte a věnujete se opravdu tomu, co. Opravdu milujete hmm. a navíc jako s koučem. Hmm. A já si myslím, že tohle je alfa a omega právě toho, že spousta lidí ví, v čem jsou dobří, hmm. uh, dostávají za to skvěle zaplaceno, ale právě už je to třeba tak nebaví. Hmm. A nebo je to bavilo před rokem, a teď vlastně to dělají pořád uh, z nějaký jako rutiny, z nějaký setrvačnosti. A je pro ně těžký se od toho dobrého, co hmm. jim funguje dobře, zase odpoutat, hmm. uh, poslat to dál, třeba to i delegovat a nechat někoho jinýho, kdo hmm. se v tom může jako zase jako rozvíjet a růst. A aby, aby se zase věnovali tomu, hmm. co je, co jako milují. Hmm. Takže s oblibou používám slova i jiné ikigai koučky, jíti kolářový, že dobré hmm. je překážkou jako toho skvělého. Hmm. Takže my můžeme v našem životě dělat hodně věcí, které jsou třeba super na 80% a říkáme si, to je to naše. Hmm. Ale když se dokážeme tady od nich odpoutat, tak uděláme prostor pro ty, kteří jsou teď na 100%. Dneska. A hmm. zítra to bude zase třeba něco jiného. <laughs> okay. No a co je podle tebe, tebe důležité, když tady hledám smysl, tak ty jsi řekla, mm -hmm. že zamyslet, zamyslet se nad tím, co miluju. To, to mi dává smysl, že jo? Mm -hmm. Protože když to miluju, tak mi to bude ano. dávat smysl. To jako, je super, jo. A co ještě je důležité, aby to teda dávalo nějaký jako celkový. Aby nějaký to obrázek. dávalo smysl. No. <laughs> uh, já se často setkávám s tím, že uh, když ke mně klient, tak očekává něco velkého. Hmm. Jako já objevím to svoje velký proč. Hmm. Ale ono to právě je o tom, uh, opravdu dosednout na to svoje místo a vnímat, co mi jako jde dobře, co mě baví, hmm. z čeho mi jde energie a jaká. Hmm. Uh, hodně to řeším právě třeba i v práci uh, s lidmi, uh, že když pracují, tak co, co jim vlastně dává tu energii? Hmm. Uh, jsou to. Peníze, je to uznání, je to nějaký hodnocení, je to ale třeba i pozornost, je to spolupráce s druhými lidmi a práce na jednom uh, třeba projektu. Mm. Jo, takže tohle všechno. A je to vlastně hlavně ve vnímání těch každodenních malečkostí, kdy mě prostě může dávat smysl a dělat radost jenom cesta do práce, kterou mm. zažívám skoro každý den, ale já tam udělám trošku něco jiného. Mm. A vlastně opravdu, jak se říká, být v tom přítomném okamžiku hmm. uh, a, a že si to užívám. Protože uh, často koučové pracují třeba s tím i uh, a teď uh, s tím pracuji jako, že to je tvůj poslední den nebo co kdyby ti zbýval hmm. poslední rok života. A já mám ráda uh, pracovat s tím a Teď je to tvůj první den. Hmm. Je to tvoje první pondělí tady toho datumu. Hmm. Nikdy tohle nebylo předtím, hmm. jo? A to, že je to jako x-tý pondělí, to vůbec nevadí. Takže hmm. je to tvoje první minuta tady hmm. len z té hodiny a tak dále. Takže hmm. uh, takový ty jako dětsky otevřený oči do hmm. kořán. Hmm. Hmm. Co, co na své práci miluješ? Co, co miluju, asi je to kontakt s těma lidma hmm. A já celkově miluju proudění energie. Hmm. A je to úplně jedno, jestli je to s, s jedním konkrétním člověkem, který se třeba zasek na něčem zablokoval. Takže my pracujeme s jeho sabotéry a tak dále, a on se odblokuje. A teď proudí hmm. a může vytvářet věci, hmm. které třeba já bych sama nedokázala, ale můžu ho takhle v tom podpořit. Je to proudění energie, třeba i když jsem já sama ve flow a tvořím něco, to úplně sama hmm. a je to i právě v tom týmovém uh, koučování spolupráci, uh, kdy vlastně já často klepu prstíky. Jo. Mně se lidi <laughs> smějou, že klepu prstíky, protože jak je té energie pak hodně, tak já si potřebu třeba i zatleskat nebo Aha. tak něco. A právě z toho týmu hmm. uh, je to prostě krásné, jak ty lidi se inspirují, jak sdílejí. Uh, to je asi to nejvíc. Hmm. Kdybychom měli dát, vrátit do těch týmů a lídrů, k těm ano. lídrům a tak, jo. kdybychom měli dát nikomu uh, radu, což koučové moc nedělají, že? Ano. Ale <laughs> radu. Ve chvíli, kdy je trošku zaseklej v tom svém životě nebo v té své práci a teď je ho to možná trochu přestalo bavit, ono mu to doteďka dávalo smysl, a teď ho to jako přestává bavit a možná už ty energie má, má málo a, a chtěl by znovu nakopnout, ano. tak. Ano. Tak co bys mu doporučila? Tak jako takový typ, tak hmm. mám určitě pro začátek to přejmout. Hmm. Přejmout to, že to takhle mám. Hmm. Prostě si řeknu, mám to teď takhle. Hmm. A ono vlastně to člověka hrozně uklidní, protože my vlastně dost často uh, máme třeba vypjatý situace, uh, máme jako energeticky náročné akce nebo projekty a nedovolujeme si vůbec pak jako nějaký odpočinek, nebo kde bychom se jako více jako vyživili a pak jdeme rovnou do akce a tlačíme na sebe. Hmm. Takže když to přijmu, tak vlastně tím se strašně jako uklidním, na chvilku zastavím a ono totiž ta změna přichází v zastavení. Hmm. Jo, jako je, to, je, to, jako, když, když opravdu běžím jak křeček v kolečku, že jo, ale když se pak zastavím, uh, kouknu tak v klidu, vyšplhám si na nějaký strom, jo, jo. mám ráda ty metafory a teď se jako rozlížím na to, taky potřebuju chvilku času, hmm. jo, takže opravdu si ten hmm. čas dopřát a ono nás to pak začne svrbět, jako nás, nám už začnou chodit ty jako nápady, nebo co bych jako mohla dělat, ale protože nenaskočím na všechno hmm. automaticky, vlastně ta automatika je na tom asi, hmm. my hodně věcí děláme automaticky a tím zastavením se dostáváme vlastně do vědomí hmm. a že si řekneme, ano, já tohle chci dělat, anebo taky hele, já to nechci dělat. Hmm. A to je uh, dost častá překážka, je, že nám jde třeba hodně věcí. Jo, že jsou opravdu schopní my lidé, jsme šikoveni. Ty jsi taková šikovná na tohle, ty, ty uděláš tohle. Mm. Ale chci to dělat. Mm. jo, Takže mm. to je i jako, si myslím, i pro lídry, že mm. jako umějí spoustu věcí. Ale už je čas je předat někomu mm. jinému. se zastavit a vybí, začít se vybírat z toho, co, vybírat vlastně, jo, co mi dává smysl. To já jsem řešila hodně, kolem 40. si pamatuju. Jako, že vlastně do té doby jsem dělala věci, protože jsem chtěla, musela a, teď to jako, a byla jsem v tom dobrá, teď jsem to chtěla všem ukázat a tak. A pak jsem si říkala, no a teď jako se budu vybírat vlastně a budu, budu trošku na to dívat, se dívat na to, jako co vlastně já chci přinést tomu světu. Jo? Jako mm -hmm. se to, to otočí, se to, jakmile vlastně tohle, to, co si člověk dovolí, tak ono to má úplně jinou, uh, jinou energii, jiný, no? jiný elan. Hmm. A mně se hrozně líbí to, jak jsem mluvila teď o tom vlastně odstoupit, jako o tom, ten odstup, jo? nebo odstup. Já, já byla, ten kopec, jo? Nadhled, ano. cokoliv, jo? co nás trošku jako zastaví. oh no protože tam přesně při, přicházejí ty, uh, ty, ty, nápady, ale i třeba si dovolit jako dvě, dvě, ty, v te, dvě tři vteřiny, když už jsem v tom teda v spěchu, jako, mm -hmm. a teď na mě někdo jako něco, po mě někdo něco chce, tak si jenom dovolit si, si jako, jako, nereagovat hned vlastně. Jo. Nejít do toho, rozhodnutí, jo, že jo? Nejít do toho autopilota, ale jo. na chvilku se zastavit a říct, a nebo třeba říct, já ti dám, já ti dám odpověď za pět minut. Jako, jo. jako dovolit si mít ten prostor, si to rozmyslet, protože pak děláme mnohem lepší ty rozhodnutí. Jo. A, a i tenhle malinký, rozdíl může přinést. A já teda mluvím samozřejmě k sobě teď, Vážený posluchači, protože i tohle já se učím. Tak, tak může přinést jakoby velký rozdíl v tom, co vlastně děláme, jak to děláme, jestli nám to dává smysl. No, a to je taková hezká myšlenka na konec. To je krásné. Asi bychom si mohli povídat ještě dlouho o tom, jak provázet lidi jednak individuálně, tak i týmově. A tak já bych tam měla ještě jednu poslední myšlenku a to je mít odvahu vlastně, mít odvahu se pustit do, do změn nebo do, do vlastně, hlavně do těch vlastních změn. A ať už je to formou té, že si najdu kouče, nebo se najdu mentora, nebo si vylezu na kopec a zastavím se, a nebo si jedu na kolo a do přírody a tak, ale, ale dovolit si vlastně ten čas pro sebe, to si myslím, že že může všem, nám všem velmi pomoci. a věřím tomu, že i vám, posluchačům, tak jo. Jitko, děkuji moc za příjemné povídání. Děkuji za pozvání. A vám, posluchačům, děkujeme za pozornost. A jestli vás baví naše podcasty, tak nás sledujte na Spotify, Apple Podcast a Google Podcast. Mějte se krásně a nashledanou. Nashledanou. Pokud vás naše podcasty baví, tak následujte na Spotify, Apple Podcast a Google Podcast. Více informací o leadershipu, firmní kultuře a týmové spolupráci najdete také na www.simonabodlakova.cz